Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze Solstice Arény, ve kterém si představíme opět nového hrdinu. A ne, nezapomněli jsme na tyhle videa, takže pojďme dál. Máme tady, zahrajeme si Ranked mod. A koho pak si vybereme? Vybereme si Hemhawka, protože to je další z těch hrdinů, kterého mám trochu výše. A bude tak loždíbíček snadnější za něj hrát. Hemhawk je 100% fighter, takže sbírá Earth, tedy zemi, tyhle zelené bonusy. A co má za schopnosti? Za schopnosti má Spin to Win, takže se roztočí jako vrtule a smete všechno, co mu stojí v cestě. Docela užitečná schopnost, zvlášť když potkáte víc nepřátel najednou. A o to lepší, když je to víc slabších nepřátel najednou. Druhá schopnost, Barbarian Rage. V podstatě způsobí to, že další, ten základní útok je daleko smrtelnější a daleko působí daleko větší damage než normálně. A třetí schopností je Stone Skin. Tedy, že Hemhawkova kůže se změní v kámen a to ochrání a odráží to nepřátelské útoky. Jak už jsem říkal, Hemhawk je 100% fighter, tedy sbírá zelené bonusy, tedy Earth, a tomu hlavně přidává i bonus k životu, takže se nemusíte strachovat o zvyšování svého života pomocí Ironu, tedy železa. To všechno obstará právě Earth. Takže Earth sbírat a jste na tom super, protože máte větší damage a máte víc života. Pojďme se ještě podívat na tady bodíky, skill pointy, které jsem si vrazil do schopností Spin to Win. Mám dva body ve snare z důvodu, že si myslím, že je dobré, že, protože když se točíte a zasáhnete tím nepřítele, tak ho zpomalíte. A myslím, že je docela vhodný ho zpomalit, co nejvíc to jde, aby vám prostě z toho, z té vrtule neutekl. Abyste ho tam drželi co nejdýl a co nejdýl mu způsobovali nějakou damage. V tom případě je pak dobrý si dávat zbytek do damage, abyste udělali co největší poškození, případně nepřátelé zabili. Barbarian Rage, já jsem to trošku zkazil. Damage rozhodně, protože Barbarian Rage slouží k tomu, abyste zvýšili ten svůj základní útok, takže co nejvíc to podpořit, tuhle tu schopnost a ještě tady to vyšperkovat těmhle body. Lifesteal si myslím, že je trochu zbytečný, bohužel jsem si do něj dal bod. Myslím, že daleko vhodnější je Movement. To vám zvýší pohyb a trvání toho Barbarian Rage. Což je docela vhodný, třeba když potřebujete utíct, když potřebujete někoho dohonit, jo, stane se často, že díky tomu, díky té vrtuli zraníte někoho natolik, že už má fakt málo života a už ho zbývá jenom dorazit, jenže vám uteče, takže hodíte na sebe Barbarian Rage a když máte do nějaké body do movementu, tak ho dohoníte úplně v klidu. Podívám se ještě v třetí, tady položce Movement Speed Bonus Continues Even If Damage Buff is Confused. Hejo. No a naposledy tu Stone Skin, tady si myslím, že to je naprosto jasný, dát všechno do Reflection, to primárně, protože k tomu ta schopnost slouží, aby vás ochránila a odrazila všechny útoky. A pak už je to víceméně na vás, já mám rád vysokou damage, takže dva zbylé body si dám do damage, což mi zvýší právě damage během toho, co je Stone Skin aktivní. A pak je tady ještě Duration, což samozřejmě logicky prodlouží trvání Stone Skinu, ale jak už jsem říkal, já radši damage, takže bych šel do damage. To je všechno, tak dáme next, vybereme tady tohle, máme si Fury Potion a nastartujeme hru. Tak schválně, zdali pak se to povede. No výborně.
Poslední dobou se mi nějak nedařilo a ty zápasy se nechtěly připojit. Případně to poslední dobou docela dost trvá, nevím, jestli to je na straně Zingy, tedy vývojářů Solstice Areny, nebo zdali pak je to na straně jednotlivých hráčů, že mají tak pomalý počítače a trvá jim, než se připojí na tuhle hru. Těžko říct. Takže, my jsme s Heliosem, super, ten je hodně silný, s Avou, to je taky dobrá z těch slabších hrdinů. Proti nám Dawne, což je špatný, Dawne, jestli za ní umí hrát, tak to blbý. Pak je tam Jericho, co jsem viděl ještě, koupíme si botičky. Je tam Jericho a je tam další Hemlock. No, tak uvidíme. Mají healera, což je špatný. Ale třeba to nebude tak hrozný. Nevezmu to, sakra. Tyšmejde jeden. To se mi nepovedlo. Vzhledem k tomu, že nemáme žádného, ta jich do nemá skin. Kam jdeš? To nemá cenu se tam takhle hrnout. Nevím teda, kam šla Ava, proč šla dopředu. To jsem teda nepochopil. A wow, to je docela špatný, ty zemřeš, Heliosi. A já jsem tady teďka sám a musím to bránit. Jestli tam Ava bude takhle chodit dopředu sebevražedně, tak je to fakt super teda. Protože zdá se, že jejich tým je poměrně silný, mají tady level 15 demoka. A asi docela někým oblíbenou Dawne, protože si pro ní koupili. No, to jsem nevychytal. Mě zranil ten Dawnin Sunswrath. Dawne je prostě příliš silná na tohle. A my budeme mít co dělat, abychom ji nějakým způsobem zranili. Či zabili. Vedle. Vzhledem k tomu, že za Hemlocka příliš často nehraju. Musíš mě podpořit, Heliosi. Nepodpoříš mě. To je paráda. Takže asi tady to mě netrefí. No, tak Ava, koukám na nás, jak si. No, tak to je výborný. Tak za Avu hraje nějaký neschopný Jouda. Já nevím, že pokud to neumějí za toho hrdinu, že si to nejdou vyzkoušet s botama nebo do normálu, že rovnou lezou do ranked módu. Asi bych možná mohl někdy udělat nějaký videa, jak tady se normálně nad tím rozčuluju, to by bylo možná trochu zábavný. No tak Ava jako prostě bude asi stát a jenom se nechat zabíjet, to je skvělý. To je super. No, tam nemá cenu lézt, protože to mě zabijou. A nejsem podpořený nikým. Takže tahle hra je docela špatná. No, samozřejmě. Tak děkuju, že jste mě podpořili. Tady, jako co dělá... Tohle bude rage epizoda. A pokusím se být co nejmíc prostý, ale opravdu asi to jinak nepůjde. Wow, on tam chodí jenom se nechat zabít. On tam opravdu chodí se nechat zabít.
To je neuvěřitelný. Tohle nechám kolegovi. I když ne, že by mu to bylo nějak moc platný. Vedle. No, tak to je skvělý. Tomu nic neudělám. To prostě... Nemá co... A, Ava je tady. Takže... Jo, takže vítejte do Solstice Areny, protože takhle to chodí asi v... No, minimálně v 50% případů. Prostě nějaký blbec vám to začne kazit. Tu hru a snahu cokoliv udělat. No, ten tam jenom stojí a nic nedělá. Takže... A vzhledem k tomu, že mají víc peněz, tak mají silnějšího Hemhoka a já proti němu nemám sebemenší šanci. Nemám sebemenší šanci taky kvůli tomu, že je na levelu 15. A ty schopnosti mají sakra silný, takže tohle je opravdu paráda. Jinak, jak hrát za Hemhoka? Hemhok, jak už bylo řečeno, je fighter. Měl by tedy být vepředu, i když ne úplně vepředu. Do těch prvních linií je to spíš pro takového... No, samozřejmě. Úplně dopředu je to pro třeba Bruta nebo Krona a takovéhle, no ty, co jsou založení na železu. Už má neuvěřitelně moc života ten Hemhok. No, tak ani jednou se mi nepodaří zabít. Fajstři jsou spíš taková druhá linie víceméně, kteří se, když je teda zapotřebí, když jako v našem týmu tady není žádný nikdo, kdo by se účastnil těch bojů vepředu, že jo, nějaký Brutus nebo Kronos nebo někdo takový. No, dobrý, takže... A přesně, on má nepřátelský, už nemá cenu někam chodit, nepřátelský Hemhok má bonus na movement u toho Barbarian Rage, takže tomu hodně pomáhá. Jak jsem říkal, no, když není jiná možnost, jako v našem případě, tak Hemhok musí prostě jít dopředu a schytávat tu damage. V tom případě by se měl nějakým způsobem uspůsobit a snažit se získat co nejvíc života, vzhledem k tomu, že už to asi necháme možná dohrát, už nemá cenu. Vzhledem k tomu, že jeho život je uspůsoben tak, aby byl spojený s tou zemí, s tím Earth, s tímhle. To nemá cenu, toho nezabiju, mám strašně málo života navíc. Teď je to prohraný, protože tenhle idiot nám to prohrál prostě. Díky němu nemáme nejmenší šanci. A... No, zase, prostě, tady má cenu. Já vám jenom řeknu ještě něco k Hemhokovi. Tenhle si dal... To je dobrá, dobrá věc, dobrý armor, protože vám dává bonusové zdraví v závislosti na tom, kolik máte Earth, což už máte jakoby normálně, ale tohle ještě navíc. Proto tenhle Hemhok má tolik života, když se podíváte, na rozdíl ode mě. Když se podíváme na zbroj, tak je to tahle, Dragon Scale Armor. Protože zbylé možnosti je tu akorát, tak si to už ani nepřečteme. Jestli mi dají good game, tak
Protože tohle rozhodně nebyla dobrá hra. A 0-6, skvělý, no. Vzhledem k tomu, že mě nikdo nemůže podpořit ze záloh. Já jako hemok je sám nezabiju, že jo. Potřebuju někoho, kdo dělá velkou damage. Potřebuju někoho jako Heliose nebo Avu, kteří dokáží udělat velkou damage, aby stáli za mnou. A v momentě, kdy já tam se sebevražedně vrhám do útoku, tak potřebuju, aby tihle dva stáli za mnou a útočili na ty cíle, které já se snažím zaměstnat, aby oni přežili. Což se samozřejmě nedělo a proto to dopadlo, jak to dopadlo. Takže si dáme novou hru a uvidíme, zdali pak to dopadne líp. Jestli ne, tak na nějakou dobu končím se Solstice Arenou. No tak snad budeme mít o něco lepší tým. Snad tam nebudeme mít někoho úplně slabého, jako je právě Ava nebo Rascal nebo Jericho. Máme tady Avu opět. Wow. Tak tohle je hodně špatný, protože proti nám stojí Dawne, jeden silný damager. Artarion, druhý silný damager. A Helios, který je sakra otravný a silný. Takže jo, to je... Pokud Artarion, náš Artarion nebude nějaký super pro MLG hráč, tak to vidím špatně, no a Ava je prostě Ava je slabá. Ava, nevím, někteří ty hrdinové jsou tak slabí, že pomalu nemá cenu za ně hrát. Musíme si vzít tady ze spoda tenhle bonus. Tak. Musíme jít dopředu trochu. Ne teď, když je tam ta koule ohnivá. Ani teď, teď. Tak jsme je trochu pocuchali, jenže oni samozřejmě mě dorazí, protože jsou nechutně silní. A nedorazili, tak dobrý. To byste mohli dodělat, hoši, protože já jsem trošku pocuchaný a musím se jí vyléčit. A druhý armor nemá cenu brát, to si pamatujte, protože platí jenom jeden. To mám opravdu... Co to je? A to mám opravdu rád některý hráče, kteří si berou dva armory po sobě. A nic tam nikomu nenechaj. Přitom se jim stejně započítá pouze jeden. Skvělý, takže oba hráči naši jsou... No jo. To bude těžký tohle, protože Helios i Artarion se můžou teleportovat. A... Jo, tady je opravdu chyba z mý strany, protože... Nemám daný na tom Barbarian Rage ten movement. To je asi dost podstatná abilita. Tebe zabiju. Aspoň něco. Ty jsi myslel, že se schováš za věžičkou, no. A ono to nevyšlo. Rychle pryč, je tady Dawne. Je tady Dawne. Budeme jít otravovat. Stejně si to vezme, já se musím jít vyléčit. Nemá cenu se tady zdržovat. Míň jak půlkou zdraví, to opravdu ne. To bych se akorát zbytečně nechal zabít. Tak, příště půjdeme do tohohle, teda do toho
Dragon Scaleu. Ne, tady. Tady do tohohle. A to je docela dobrý, protože půjdeme na hodně života. Musím si dávat pozor na Dawne, protože její schopnost Silence Note je dost nepříjemná. Já jsem se samozřejmě zastavil a nemám koho. Nemám nikoho, kdo by mě podpořil. A tak to byl tak nepovedený útok, až se mi z toho chce brečet. To ne, tohle z toho. No. Pořídíme si tedy tohle. Tak. Mně tyhle ty typy hrdinu, jako je právě Artarion, příliš nejdou, nebo Brutus, klidně. Já jsem o něco více doma z hrdiny, jako je Dawne. Teď nemá vůbec cenu jít dopředu, protože nemá kdo by mě podpořil. Jak to, že ho to nezasáhlo? Oh, rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč. Nevšiml jsem si, zdali pak bylo něco, co by zvyšovalo rozsah toho, to si vem, to já nepotřebuji, když jdu na spawn. Jestli by bylo něco, co by zvyšovalo rozsah toho, toho točícího, vrtule točící se. To si s dovolením vezmu já, protože já to potřebuji daleko víc než ty, chlapče. No, aspoň něco. Aspoň něco. A máme 3-0, což není úplně jako špatný. Sice nevím teda jak. To je docela štěstí spíš, než že by to bylo nějaký moje umění. 650 potřebujeme na to. Vlastně 450 už jenom. Rychle pryč, baby. To nestihnu. Stihnu. Hlavně mi nikdo neseberte to zdraví, děkuji vám. A tohle to si vezmu, děkuji. Tohle nechám, protože to je omezený na čas. A ten čas strávím teďka na spawnu. Takže ty bych měl mít trochu více života, což mám, to je paráda. A můžeme se pustit do trošku nebezpečnějších kousků. Vezmeme si tady ještě tohle. To mám trochu. Tohle. To potřebuju. To mi zvedne život dvojnásob teďka. No paráda. Jdi pryč, ohnivá koule. Nikdo tě nechce, nikdo tě nemá rád. Vedle. Jenže oni se samozřejmě všichni teleportujou, takže to jsem si vyplejtval úplně zbytečně. To je problém, že hrajete proti dvou hrdinům, kteří se dokáží rychle přesunout z dosahu. Takže na Helia a Artariona v podstatě nemá cenu nějak extra útočit tím mým spinem. Tak zmiz. Tak jdem na to, hoši. Hele, kryjte mě. Jo. Škoda, Helios si mě všiml, takže mě tou svojí hnusnou černou dírou přesunul zpátky, nebo spíše zastavil, tak jsem nemohl trošku pocuchat víc Artariona. Au. Au, já mu to do toho přímo vlezu. Ne, pryč. Pryč. Jdu se vyléčit. Máte recht. Máte opravdu recht, protože
si vezmu tohle. A to mi přidá ještě víc života. Ho. Takže budu moc toho schytat ještě daleko víc. Vedle. Ty se přesuneš. Ještě mu chybí, ještě nevyužil svoje teleportování. No, to prostě... No, tak nic. Proti těmhle třem damagerům to se nedá. To opravdu nejde. Proti třem silným damagerům. Ani s tolika životy, jako máme já teďka. Wow, škoda, že se je nepodařilo zabít. Musí se nám podařit šťastná výměna, respektive nebo šťastné střetnutí, to je to slovo, který jsem hledal. A musí se nám podařit sejmout aspoň dva jejich hrdiny. A nestratit přitom nikoho. Výborně. Jdeme pryč zatím, to bylo... Vyzkoušíme si spíš postupný útok. Já potřebuji hlavně vychytat cooldowny. To Helia. Podpořte mě někdo! No. Ale trochu víc mě podpořit, toho jste mohli taky zabít. Jo, ale já jsem si chtěl koupit tohle. To jsem si měl koupit už dávno. Protože mě to nebude zpomalovat ve vodě. Což je naprosto super. A už jsem to měl mít dávno. Měl jsem si to koupit místo té přilby. Naše Ava se snaží, jak seč může. I přesto, že to je opravdu slabý hrdina. Mně nepřijde, že má nějakou silnou schopnost. Mně nepřijde, že by mělo něco tak super, jako co by stálo za to, aby za ní člověk hrál. Elios je pěkný skunk. Fuj. Ty jeho teleporty mu nějak nevychází. Podpořte mě! No. Nikdo mě nepodpořil. Takže jako vám děkuji, přátelé. Paráda. Prostě super. Takže jsme opět přišli o věžičky. Ach jo. Teď vyloženě bude záležet na tom, jak se povedou ty střetnutí. Když se nám povede zabít, tak můžeme zničit ty dvě věže, co mají. Ještě to sice nevyhrajem, ale pak, když se nám povede zabít, tak... to jsem moc daleko. Ještě by to chtělo něco, co by mi snižovalo cooldown, protože 11 sekund je opravdu až moc. Jo, výborně, to se ti povedlo. Au. Musíme se vrátit. Ava to schytá. To tam byla moc dlouho. Poberu všechnu Earth. Dobrý. To se povedlo. Musíme jít zpátky.
Vy se vyléčit. Pak půjdu já. To se povedlo. Já si tady dodělám tu helmu. Což mi ještě dá více života. No super. Teď bychom mohli začít získávat menší převahu. Ava. Jenže na mě už to nefunguje, ty tvoje zpomalovací srágory. A já se jdu zase vylečit. Tady pendluju mezi startem a jejich základnou teďka. To je opravdu super. To nechám někomu z našich, jestli to budou chtít. Asi spíš Artarion nebo Ava, protože si potřebuju zvýšit život. Já na to mám jiný prostředky. Jo, to je dobrý. To se bude hodit. Tak, rychle zpátky na bojiště. Nevím, proč lezou všichni na start. Vlastně jeden vždycky musí zůstat venku. Sice jako dobře nebylo tady bezprostřední nebezpečí, ale jako, sorry, když máš plný život, tak můžeš vydržet chvilku venku. Zap ho! Výborně! Super! Ještě se netrefil s tím svým penetrating shot. Ha. Tak nakonec jsme vyhráli? Super! Juhu. To byla dobrá hra. To byla dobrá hra. Bylo to, dlouhou dobu to bylo nerozhodný. Chvíli to vypadalo, že oni to docela snadno zvládnou. Pak se ty váhy přetočily a naštěstí se přetočily na naši stranu. Takže si to upgrademe. A to je přesně ten Barbarian Rage. Stojí to 5000 Valor Pointů, abyste si zresetovali tyhle ty body. Takže přemýšlím, že to udělám. A dám si ty dva body do... i když teď nevím. Asi si dám 3 body do movement. A 2 body do damage. Protože je dobrý být trošku ty nepřátelé překvapit tím, jak je ten hemok rychlej. Oni si myslí, já to je velký fighter, on má hodně života, je pomalej, tak já mu uteču. A šup, a najednou vidí, že za nima utíkám a nestačí se divit, že dostávají na budku. Takže jo, já si tady zatím teda provizorně dám tyhle damage a později si to nejspíš vyresetuju a dám si to do movementu. No ale to je vše pro tohle video, takže vy jste sledovali Solstice Arenu s Hemokem. Sledovali jste první zápas, který byl nehorázně trapný a byl to fail šílený a docela nám dali na frak, vzhledem k tomu, že za Avu to tam ten člověk trošku těžce vzdal. Ale druhý zápas byl povedený, takže na ten se mi líbil, ten se mi rozhodně líbil. A já vám tedy děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a já se budu těšit na příště. Tak čau.